ahoj, vítám všechny u podvečerního streamu z Farming Simulatoru 19. Konkrétně z mapy Lekníny od Smetyho. A já mám před sebou už mě na poslední zakázce, kterou se dá napravou dopoledne. A po jejich dokončení potom mě čeká ještě svoz slámy. Bohužel teda dopoledne, kdo byl na streamu, nebo kdo byl předchozí díl se záznamu na YouTube, tak jsem udělal jednu chybku, a to konkrétně tu, že jsem odevzdal zakázku bez svozu slámy, takže bohužel ze dne odpole už slámu mám pryč. Tak tady je ten ceník. Pozemek bych měl mít právě s tím ceníkem. Aha, tak nemám. Tak asi proto mě to nešlo. Ale mě právě zarazilo to, že tady seno, sláma jsou nuly, jakože mám to skladiště. Ale nešlo do něj sypat. Takže já zkusím teda tak, že bych... Aha, jo, tak mám ten pozemek tady prodat, nikoliv koupit. Takže právě nevím, jak do něj navážet. Vůbec to je podmínka, že to musí být balíky. Já jsem potom navážel teda sběrákem klasicky.
co naložím. Mě zrovna velká výtěžnost řekl bych.
vysypal kombajn.
Já jsem se chtěl podívat, jak mám nastavený ty dva dny, super, a vypnutý doplňování, jasný.
kousek.
Tak. Tady musím ještě dosypat trochu pšenice a trochu ovsa. Gavix, děkuji.
připravený svůj sběrák. Rovnou si stáhnu, co se vejde do něj z 16. Takže jsem odezval zakázku na 19, tom jsem ho sám přešel. Hold, bohužel, nedá se nic dělat. Ale aspoň tu 16 si pozbírám. A 52.
takže sláma, sejík, pokus o vyložení. Sláma už měla objevovat normálně.
boční věže jsou přece u mě na farmě. Fermentační věže přece neprodávají.
a kolem. Tak slámy jsem si z toho vydělal zatím nějakých 129 tisíc litrů. 129 kubíků. Na dokončení zakázky 52 pole. Mně chybí tady dovíst chaosa.
jestli je nějaká kratší cesta mezi polem 16 a Seníkem. Přeci jenom. Nějakou lepší cestu. Já bych mohl teda 52 odezdat. A potřebuju teď najít cestu tady odsaď sem.
jako přemýšlím. Jestli to se nám vlaze přes půl mapy, anebo se na to vykašlat. Taky odezdat. Je tady samý hnojení, obdělávání. Pole 7, pole 18. Pole 7 tady a 18 tady, ty jsou celkem malý. Navíc ale to je hnedka u obchodu. Že já bych teoreticky tu 18 třebu na to pluh nebo brány.
za to jenom 41 tisíc. Tisíc. Teoreticky tenhle je 24 metrů šířka, ale je drahej. Kombinovat tak, aby mě zbylo ještě 6 asi konečná a já ještě rozmyslím, jak to udělat s těma zakázkama. Myslím si, že asi cestou půjčky, nějaký menší postřik, jednu, dvě palety na naplnění a prostě jít od nejmenší zakázky po ty vyšší. OK. Takže prozatím OK, takže prozatím teda děkuju. Já popřemýšlím, jak to udělám a příštím díle z Leknínova budeme asi hnojit. Tak jo, ahoj.